takhle vypadá prodavač. Když chcete něco koupit, tak musíte jít za ním a zbudit si ho. Haló? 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 Potřebuji nějaký cvrčky koupit. Haló? Je ten váš stánek váš? Haló? Yes? Yes? It's okay? Go? Super! Povedlo se ho zbudit. Tak si můžeme dát do nosu. Dáme si cvrčky, nebo cvrčky, a nebo cvrčky, nebo kukly, potápníky, a nebo další cvrčky. Prodávače se nám povedlo zbudit. Tak jdem na to, třeba nám to i prodá. Jinak jsme si tam asi mohli vzít, že jo? No být v Čechách, tak už zkrachoval. Tamhle má ledničku otevřenou, všechno free prej. Ne, nejsme svině, že? Jsme Češi.